Já vás vítám, už vás není mnoho, a přitom vás čeká jedna z nejtěžších komnat. Je to otec Fahrad. Jediná výhoda je, že k této otázce nebo k této soutěži jsou vybraní lidé. To znamená, půjdeš ty, Zuzano, půjdeš ty, Traudo, půjdeš, Viktore, ty, protože potřebujeme tři mozky. Honzo, promiň, to stále zde. Dobrá zpráva je, že pokud nezískáte od Cefára klíč, neznamená to konec, vracíte se zpátky do hry. Ano? Ale snažte se ho získat, už vám nezbývá moc času. Paklíči, zaveď je k otci Fahrad. Otec Fahrad. To nám bude dávat hádanky. Jo, tam, když... tam já bych se strkal. No, nemusí, budou hádanky. Budou hádanky a když to neuhodneme, on vyhodí klíč z okna. A někdo pro ně musí skočit. Ty jsi Zuzana. Já, no, ty dobrý jsi... den, oče. Jsem Zuzana. Zdar, zdar, Bůh. Zdar. Jsi Viktor. Klíč. Tak ještě není tvůj, Zuzana. No zdraví, jo. Víno je moje kostra. To už to říká mně. To je hádanka. To už... Hádanka. Zimní. Je to měkké. Ale to tvrdé. Je to tvrdé. Ale měkké. Když je zima, tak to není vůbec. Zima. Ale to je až tvrdý. Ale to měkký léto. Mužský pín. Matr. Jako v létě, že není vůbec. Když je zima, tak ale je. Je, ale má. Jako mám zima. Máte čas, než to bylo. Ale on říkal v létě. Ne, počkej, ještě je to měkký, ale tvrdý. No, ale je to zároveň tvrdý. Tak blbý jsme to ještě neměli pak klíči, viď? Nechte se rozhodit, na to přijdem, na to přijdem. Každý to mám, ale nikdo o tom neví. Každý to mám, no jistě to bude nějaký... Přiju, Blaňku! Jsou trávy šedobílé. Větru! Větru má zastání. Když jde do tuhého, větru nemá zastání. Co říkali? Nebude to schovaný, větru má zastání. Za hranicí zítřka nenajdeš vůbec nic. Ale to tvrdí a mě píš. Ale za mě to není. Ale nebo to schovali někde v těch slovech. Je to tvrdý a je to měkký. Je mi líto! Ještě chvilku, ještě chvilku. Když je léto, tak to není ne, když je zima, tak to není. Je mi líto! Ještě chvilku, ještě chvilku. Vidíte, já jsem vám to říkal. Počkej! Vždyť tam není ta voda! Ten klíč, kde je? No co to? Co tady děláte? Tam nebyl, co? Tam nebyl ten klíč. Jaký klíč? Vy se nemůžete koupat. Kde je ten klíč? Městský pozemek, tady to! Kde je ten klíč? Hej, vy půjdete za katr! Já už to mám váženo, jste pořád se tady do malinkom bazénu. Otče! Tam nebyl ten klíč! Tak ale počkejte aspoň! Otče! Ten klíč! Co se dá válit po lese? Jdi! Pojďte! Až vám vážně jenom jedni hry. Epo, zase mě zase premiéru, že jo? No jo! Hercí!
No co tady stojíte, pojďte, půjdete zaklat. To byla fantastická ukázka dobrého kvízu a pořádné hádanky. Mimochodem, jaká byla správná odpověď na tuhle? Jo, nevím. Tady máš korál. A tak. Vemte mě domů. Stáváte se vězněm pevnosti barák, protože od 35. je zákaz kouření úplně všude. A do prdele. A vítám poslední vytrvalce z celé naší skupiny. Dámy, ptám se vás, máte klíč od brány? Nemáme. To je ale velká chyba. Bez klíče nemůže být nalezen Stanleyův pohár a bez Stanleyova poháru nemůžou být Dionýzy. Máte posledních 15 minut na to, abyste nějakým způsobem získali klíč. A kde může být? No, já ne... Co děláme? Ale počkej, já mám nápad. Jaký? No, nevím, je to možná blbost, ale jo. Počkej tady. Dobře. Zkusit to musíme. Jo. 15 minut, ne, teď už asi 10, vej, tak počkej tady, já jo. Jdem. Jo, vydrž. Jo. Vydrž. Klávni. Jo. Máte klíč od brány k medvědům? Dobrý. Fakt jo. Tady je. Dík. Jo, moment, podepsat co? Ještě. Co podepsat? Maria, tak počkej, já nemám brýle. Kde je tady, jo? Ano, ano, děkuji. Děkuji. Jo, brýle. Křič. Mám, co se dělej? Jo! Máme klíč k bráně! Patlíči, je tvůj. Teto Kassandro, odežeňte medvědy. Všechno pryč. Jo, mám to pryč. Já si na to můžu vyprdnout na takovýhle věci. Dámy, čeká vás poslední část úkolu, najít Stanleyův pohár. Prosím, vstupte.
Pojď. Mimochodem, časový limit je 5 minut a poté budou medvědi opět puštěni zpátky do výběhu. Taková klukovina. Tam já nejdu, prosím tě, do takového sajerajtu, fuj, tajbl. No, no, tak dobře, tak... Já tam skočím, ale... Počkej, ne, co? Neskákej. Ale jo. Já fakt jako chci skočit, jo. No, musíme vyhrát, musíme, potřebujeme ho, skočím. Ty jsi... Aaaaaa!